Tak jedem. Tahej. Počkej, stůj. Ale to zabrždění ještě na ručku, ale to asi nevadí. Ahoj, já vás vítám v dalším dílu Taktikulny. Dneska u Defender testu opasku M2 OTT. Já bych tyhle ty opasky musel jen chválit, bude to asi tím, že ty opasky distribuuje to svým způsobem taky moje dítě, takže já se nebudu moc sebe chválit, nicméně jen o tom opasku, je to opasek, který je vyrobený z polyamidu, vybavený ocelovou speed sponou typu Cobra, s tím, že i ta spona, i ten pásek samotný je ušitý tak, aby se na něm dalo improvizovaně slanit. Nemá certifikaci, říkám to všem, není to slaňovací pomůcka, ale je prostě ušitý tak bytelně, aby to šlo. M2, to M2 znamená, ten pásek je vybavený suchýma zipama, který aretujou případný nechtěný proklus té Cobra spony při nošení toho pásku. Ta spona díky tomu systému pohyblivých ok funguje na principu zatížení a samosvodu. Vy čím víc ji zatížíte, tím víc ona drží. Ale my u první várky, speciálně u jedné šarže popruhu, která byla malinko uší, my jsme to pak dolaďovali, tak se nám stalo, že ty opasky měly tendenci se povolovat. Samozřejmě ne u lidí, jako jsem já, který mají pupek a který opasek dotáhnou, aby ten pupek držel, ale většinou to bylo u lidí, kteří jsou hubenější a neměli ty opasky úplně dotažený, tak se nám stávalo, měli jsme zpětnou vazbu, že se ta spona může povolovat. Není to chyba té spony, je to chyba toho nošení. Vy když to prostě neutáhnete, tak to na 100% nefungovalo. My jsme se nad tím zamysleli, udělali jsme nějaký vývoj a udělali jsme variantu 2, kterou jsme vybavili suchýma zipama, tak, že vy si vezmete tu sponu, protáhnete si to, zalepíte to na suchý zip a kdybyste se sebe víc zajíbali, byli jste hubenější, neměli jste ho utažený, tak vám to furt zůstane na nastavení té jedné dílky. My tyhle ty opasky s tím lvem vyrábíme ve dvou variantách. Jedna je kožená, jedna je nylonová. Já osobně mám radši tu nylonovou. Ty pásky, co já tady mám, jsou první M2, které já nosím prakticky, dá se říct, 2 roky. Tahám černý na džínách a zelený nosím na svých zelených kalhotách, případně třeba k 95. A mám je rád, mám radši ten nylon než tu kůži, protože ten nylon je měkký a podá se. To je výhoda toho pásku, není to žádný pásek na střelnici, žádný střelecký opasek, není to opasek, který je dělaný na nošení služební zbraně, je to prostě takový ten pásek na každodenní nošení ke kalhotám s tím, že je dimenzovaný na nošení maximálně nějaký malý záložní pistole anebo nějakýho appendix pouzdra, kdy vy to pouzdro přes kalhoty přitáhnete k tělu a nestane se vám nějaký odchlipování. Takže na toto máme zkoušení, na toto doporučujeme. Opravdu to nedoporučuju na velký pistole, třeba na 75 na vnějším pouzdře, byť třeba i na Kydexovým, tak není to úplně 100%. Na druhou stranu jezdí ke mně lidi, kteří ty pásky od nás mají a ty pistole takhle nosej a já doufám, že čekají na M3, který bude vybavený nějakou výstuží a molevazbou. Jo? Tak, co dneska budeme testovat? Já chci všem dokázat, že ty opasky to opravdu vydržej, takže když to technicky půjde, já se zkusím nechat tadyhletou pěknou mašinou, která stojí za mnou, přes navijáček vytáhnout na strom, přece jenom mých 130 kg s oblečením je nějaká váha, zkusíme, co to udělá. A druhá věc, co zkusíme, tak já spojím ty opasky, udělám si jich tažný lano a zkusíme vytáhnout moji oktávku tady tím Defenderem z nějaký škarpičky, zase v mezích toho, aby nezničil to auto, nezničil to druhé auto, jo. Nicméně si myslím, že tahání automobilu v tomhletom terénu, není to po asfaltu, není úplně jednoduchý a nějaký to kilo to dá. Pro vás, který máte ty opasky M1, tak my na stránkách OTT nabízíme možnost za režijní cenu přešití toho původního opasku na M2. Prakticky vás to vyjde akorát cenu suchýho zipu a cenu toho poštovního. Jinak je to prostě na nás. My jsme si uvědomili tu chybičku a jako bonus pro vás, pro naše zákazníky, je tam to přešití na naše náklady. My jdeme na testování a tady mám svou Aleši, ten teďka stojí za kamerou.
Aleš je super kluk, shodou okolností můj podřízený, jo. Dneska mi přivez nějaký medík, o kterém se určitě promluvíme v nějakým díle, protože Alešův medík je super, o to více super, že je to od mladého kluka, ale dneska Alešův úkol je řídit tadyhle tu obludu a můj úkol bude to natočit, aby jsme viděli, jak to dopadne. Tak jdem na to. Takže my jsme si našli nějakou takovou mladší stromek, který si myslím, že půjde k proříznutí na kraji lesa, aby jsme nehuntovali nějaký ty dospělý stromy, které jsou tady fakt pěkný. Co je důležitý, nevím, jestli jste někdy někdo slaňovali na opasku, na kalhotech. Všem doporučuji, když chcete něco takového zkoušet, je to opravdu nouzovka, není to nějaký pravidelný slaňování, není to nic bezpečného, ale kalhoty, šéf kalhot si dejte vedle pytlíku, jinak se vám to zařízne a fakt to hodně bolí, zažil jsem to sám, není to nic moc, takže já poprosím teďka Aleše, Aleši startujeme, já si podržím na jednu stranu kalhoty, na druhou stranu to ocelový lano, máme to pásek na pásek a jedeme nahoru. A už to zabírá, už se to trošku zařezává, nic příjemného a už vysím, jo, myslím si, že to stačí, opravdu mi to není pohodlný, poprosím Aleši dolů, ne nahoru, dolů. Alež by mě táhl až úplně nahoru, ještě si to točí na telefon. Vypadá to, že nic neprasklo, Land Rover to přežil určitě, pásky nepopraskaly, kalhoty vypadají taky, že nepraskly. Nicméně, my teď ještě zkusíme pocuknout s tím autem a pak se koukneme na to, jak ty pásky vypadají a co to udělalo s těma švama, který na nich jsou. Tak jdeme dál. Ještě kousek. No, dobrý. Tahni. Dobrý, je to na tahání oktávky jedem. Je to trochu do kopce. Jestli pásky prasknou, tam mám oktávku někde v údolí. Tyjo. Já budu v prdeli, obaťa s ličkama. Ale dobrý, zatím to vypadá fajn. Zatím to vypadá dobře. Jí to tahá. Ještě můžeš, ještě kousek. Ještě tlač. Jo, dobrý, pěkný. Dobrý. Tak, teď se jdeme kouknout, jak to dopadlo. Už to stojí? Co to dělá? Lano propružený, ale si sednu do kaviny, kdyby nám to prasklo. Já jsem si podešel. Nicméně teďka koukneme na to, pásky, trošku slunce stín, nedá se svítit, bohužel, ale vidíte, je to za kouly, pásky se nám držej napružený, tak, teď to bude trošku vidět, dobrý. Tak, děláme si ještě jedno tahání na detail. Doufám, že nám to nesklouzne. Aby bylo vidět, přes co jsme to tahali. Popravdě řečeno, přes nějaký úplně větší hrb se mi to tahat nechtělo, ale myslím si, že něco to tady dalo. Autíčko pěkně stojí v kopci, když to vezmeme trošku víc dálky, tak je vidět, že to nějaký sklon má, jo. Než se koukneme pořádně na ty spony, tak určitě je zajímavý, co to udělalo s tím polyamidem. Takhle to vypadá, jak tam byl ten záběr, jo, ale materiál je celý, prostě se to zmačkalo.
dvakrát, třikrát to vezmete, trošku s tím zakroutíte, ten materiál zůstane trošku pomačkaný, ale on se srovná. Možná to tam bude časem vidět, protože jsem možná malinko vytáhl, ale ten poliomid je hodně stálej a hlavně je hodně pevný, jak v otěru, tak v tom zátahu. Takže jdeme pomalu si hodit na haubnu ty spony. Takže ty spony u obou pásků zůstaly v pořádku, žádná se nevyosila. Je vidět, že malinko, než to zabralo do toho záběru, tak se ten sucháč měl tendenci povolit, posunout, ale budeme se bavit o milimetrech. Je tam velký napnutí, prostě se to napnulo a malinko si ten sucháč sednul. Ten pásek byl předtím zapnutý, super. Mohlo to taky být trošku tím, že se to kroutilo, jak ty pásky šly proti sobě a ten sucháč se mohl malinko odchlípnout. Ale vidíte, že žádný jako tah, ten proklus tam nebyl, zůstalo to zaplý. Takže to je za mě super. Když se podíváme jakoby na ten detail té spony, spona zůstala celá plně funkční u jednoho pásku, celá plně funkční u druhého pásku, a co nás určitě zajímá, jestli jsme nevohli třeba tu tyčku z toho pásku, na který je to složený, jo. Pěkně se to kouslo, je určitě vidět, že ta spona byla zakouslá, že je to celý vohlý. Když to vytáhnu ven, tu sponu rozložím, tak zase všechno je to krásně, krásně pevný, krásně bytelný, nic není úplně vohlýho nebo ani trošku vohlýho, celá ta spona drží. Já si neumím říct, jaká je tam síla, ale myslím si, že když to uneslo mě ve vzduchu a utáhlo to tu oktávku, tak to asi něco málo vydrží, minimálně to, co toho člověk čeká každodenní nošení, a maximálně, že na to pověsí ten nůž nebo nějakou lehčí pistoli, takže to bude se, myslím si, že nějaký zraněný by se na tom krásně dal taky odtáhnout, když by na to přišlo, takže i pro nějaký takovýhle použití to není špatný. V každém případě ještě jednou říkám, my ty pásky produkujeme, je to můj vlastní test, já k tomu nebudu psát žádný hodnocení, vy si u tomu udělejte obrázek sami, kdo ty pásky nosíte, můžete dát zkušenosti dolů pod video nebo případně někam na sociální sítě. My jsme určitě rádi za každou zpětnou vazbu a snažíme se ty produkty furt vylepšovat, ty produkty všechny používáme. Takže to není, že bychom prostě někdy něco objednali, ale prostě nad tím přemýšlíme a snažíme se, aby to bylo fakt fajn. Takže to bylo asi z dnešního testování všechno. Já si zase ty pásky dám do kalhot. Ještě určitě jsem vám chtěl ukázat ty švy. Ty nejdůležitější švy jsou tadyhle ty. Vidíte, že ty se ani z jedné strany, ani z druhé strany nehly. To samé u toho zeleného pásku, abych na to nerad zapomněl. Ani z jedné strany se nehly a u toho šití z té druhé strany, tak ten sucháč tam je našitý, tam není jakoby žádný tah, takže všechny ty švy vydržely a za mě i pro můj osobní dobrý pocit ten pásek obstál. Takže tohle byl největší Defender test do pasku v České republice a jestli se vám to líbilo, určitě like pod video, odebírejte, sdílejte, soutěžte s náma a příští taktikům ahoj.